Zdar lidi, tady Deutsch a dneska si osvěžím takovou úžasnou hru, která se jmenuje Contra. Hrál jsem ji hrozně často, když jsem byl menší a teď si teda zkusím ji dohrát zase až do konce. Pochybuju, že to dám bez smrti, ale zkusím to. Ne, tak najdi nejsem. Myslím, že umřu hodněkrát. Tak skvělá muzika, ty. Ty mi dělají problémy, tam si vždycky zapomenu, kdy tam kdo vyběhne, jo, jinak prostě těch prvních šest nebo kolik, tak mám zmátky. Thank you.
běhači. Zmíníš piču. Relativně v pohodě, krom toho bossa na konci. Pak sníh, tam jsou granáty, to bude na hovno. Je to prostě docela nedávý. To vadí, protože teď to bude docela záhul na tom zasněženém poli. Ale je to dobrá. Thank you.
prdele už! To není možný! Tohle proběhnou,
křičet, Rudži, neposer to, podívat, jestli nahrávám, nahrávám. Já. Tohle je údajně hangár. Kdo by potřeboval v hangáru takovýhle věc? Mě to zabije. Já jsem na půjdu pojem. Pojď. Jdem. Dobře. Já chci tohle. Ne! Ty vole, tohle zbraně tak na hovno. Tak je. Ne, vidí. Tady. Ne, to chci
Jo! Jo! Kurva! Dobrý, dohrál jsem kontru, jsem spokojený. Takže lidi, pokud budete chtít mě mučit podobnýma hrama i v budoucnu, napište do komentářů, co by se vám líbilo delší, abych dohrál. Ale něco, co by mě bavilo taky, takže to musí být nějaká fakt nesovka z mýho dětství. Jako kačeří příběhy nebo podobná sračka. To jsem hrál hrozně dlouho. Takže, pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo hodně, odebírejte, budu moc rád. Když tak jdete i na Facebook, je nás tam hrozně málo. A přijďte i na stream. Občas streamuju něco zajímavého, hlavně Hearthstone. Jsem tam hraju bovkoj, jsem tam hraju i nějaký fakt hrozný sračky. Takže určitě přijďte. Tak, to bude mě všechno a zatím se mějte.